Systém ARES ČSD nabízí cestujícím řadu výhod. Místo v žádaném vlakovém spoji může cestující rezervovat až 30 dní před odjezdem. Vlastní místenku si vyzvedne kdykoliv až do termínu, který je uveden na dokladu o rezervaci. ARES je řecký bůh války, ale byl to také automatický rezervační systém československých státních drah. Vycházel z východoněmeckého systému EPLA a jeho dodavatelem byl tamní kombinát Robotron. První jednání proběhla v roce 1981. Zkušební provoz začal v roce 1986 a ze stejného roku pochází i náš film. ARES první generace skončil v roce 1993, kdy byl nahrazen novým se stejnou zkratkou. Pokladní zadá údaje na klávesnici terminálu a prostřednictvím přenosové sítě výpočetnímu komplexu. Počítač zadání vyhodnotí. Pokud lze všem požadavkům cestujícího vyhovět, vydá o tom informaci, kterou rezervační terminál zpracuje ve formě dokladu o rezervaci míst. Na dokladu o rezervaci je uvedeno referenční číslo dokladu, doba platnosti, počet osob a vozová třída, číslo vlaku, nástupní a cílová stanice, datum a čas odjezdu. Místa jsou pro cestujícího blokována až do dne uvedeného na dokladu. ARES znamenal značný pokrok. Do té doby bylo možné rezervovat místenku nejpozději den předem. Vyzvednout ji bylo nutné nejpozději 6 hodin před odjezdem vlaku. Často se stávalo, že na jedno sedadlo měli místenku 2 cestující. Na základě předloženého dokladu o rezervaci zadá pokladní údaje počítači. Podle referenčního čísla a čísla vlaku vyhledá počítač informace a terminál vytiskne doklad. Cestující obdrží místenku na objednaná místa. Pokud by si cestující nevyzvedl místenku v daném termínu, jsou rezervovaná místa automaticky uvolněna prostřednictvím automatické anulace. Ve filmu můžeme vidět pokladnu pražského hlavního nádraží s terminálem a jehličkovou tiskárnou, modem, kterým byl systém napojen na přenosovou síť, a magnetickou diskovou paměť s kapacitou 100 MB. Systém ARES ČSD nabízí cestujícím možnost zakoupit mítenku i bez předchozí rezervace. Požadavky cestujících počítač zhodnotí. Pokud lze všechny požadavky uskutečnit, vystaví terminál odpovídající místenkový doklad. Spolu s údaji pro cestujícího jsou na místence některá data služebního charakteru. Místo a datum vydání místenky, pořadové číslo, referenční číslo místenky a znak, který chrání výdej místenky před zneužitím. Referenčního čísla na místence využije počítač v takovém případě, kdy se cestující rozhodne zrušit nebo částečně zrušit zakoupená místa. Cestující musí vrátit původní doklad a zadat své nové požadavky. Počítač provede částečnou anulaci míst. Na základě nových požadavků cestujícího vydá terminál doklad s nově prodanými místy. Cestující obdrží nový doklad a peněžní rozdíl mezi starou a novou místenkou. Automatizovaný systém ARES ČSD umožňuje společně s výdejem místenky i prodej jízdenky. Samostatný prodej se však nerealizuje. Cestující mají možnost zakoupit jízdenku z nástupní stanice, kde je umístěn terminál, do všech stanic v síti ČSD. U vzdálenějších cílových stanic nabízí systém ARES ČSD volbu až 3 směrových cest,
přes různé nácestné stanice. Protože systém Ares vydává jízdenku pouze jako doplněk místenky, může cestující žádat jízdenku toliko pro rychlíky a spěšné vlaky s místenkovými vozy první a druhé třídy. Kromě běžné jízdenky vydává systém Ares ČSD i jízdenky zpáteční, jízdenky zpět do místa, kde byly vydány místenky, a výdej doplatku na první třídu vozovou. Všechny základní služby, které poskytuje automatizovaný systém Ares ČSD, mohou cestující využít ve dvou variantách. Za prvé jako jednotlivou objednávku pro maximum 6 osob. Jednotlivou objednávku realizuje systém zásadně do jednoho vozu a pokud možno i do jednoho oddílu. Systém Ares ČSD však může realizovat i skupinovou objednávku až pro 72 cestujících. Skupinová objednávka například pro 50 cestujících rezervuje místa v několika oddílech místenkového vozu, případně ve více vozech železniční soupravy. Pro každý vůz získá skupina vždy jeden místenkový doklad. Skupina obdrží tolik dokladů, v kolika vozech soupravy bude realizován jejich požadavek. Automatizovaný systém rezervace míst na železnici má kromě vysoké kapacity a pestrosti poskytovaných služeb také vysokou spolehlivost. Každý případný omyl nebo chybu počítač podchytí a okamžitě informuje obsluhu terminálu. Ares ČSD současně nabízí řadu efektivních programů pro racionální řízení železniční přepravy. Pohledem do výpočetního střediska Ústřední výpočetní techniky dopravy jsme se rozloučili s rezervačním systémem Ares první generace. Zkrátku Ares využívali i systémy druhé a třetí generace. Dnes je u Českých drah provozován systém Unipok, univerzální pokladna. Cestující si už ani neumějí představit, co znamenalo kupovat místenku v době předpočítačové. Nastává zima, a tak se příště podíváme na to, jak na ní připravovali sdělovací a zabezpečovací techniku.